Hurá! Dobrý den! Vážení přátelé, jelikož jako jelen špatně vidím, sice jako starší člověk vidím taky ještě hůř, ale když to dám dohromady, tak vidím, že vás přišlo spousta na jubilejní 10. ročník slavné sousedské výstavy Jeleni v Aleji se válejí, což dokumentuje tady řada exponátů, které pořád přibývají. Nebudu dlouho mluvit, protože většina z vás tuhle tu výstavu zná. Kdo ji nezná, tak si o ní přečte na webu Starý Rožmitál nebo na Facebooku. A jelikož už tady začíná růst další, by se dalo říct, generace, která možná jednou ty jeleny převezme, já požádám Jelena Jindru, kdyby řekl jednu větu. Tak. Já děkuju tátovi a já jenom chci říct jako teda za nás s bráchou, že my jsme rádi, že můžeme v té tradici pokračovat, tak jako pokračujeme v organizaci Veletrhu sběratel, který táta založil a který teďka děláme my už asi poslední 12 let. A jenom chci říct, že prostě ty jeleni vlastně, že to je nejúžasnější sbírka, protože je to sbírka veřejná. To znamená, že neustále se rozšiřuje, neustále do ní přibývají nové věci, což je základ prostě sběratelství, aby bylo pořád sbírat. Takže tímto já si myslím, že děkuju za nás, za všechny, vám všem, že neustále tu sbírku rozšiřujete. No a samozřejmě i my, teda jakoby ty pokračovatelé s brákou, budeme rádi, když budete nosit další věci. Takže, ale je dlouhá, takže já si myslím, že je pořád kam věšet. No, bude to až Jarušce Hajnejch jednou. A já bych ještě možná upozornil na to speciální pivo. Jako. Ano, ano, prosím pěkně, jelikož je to jubilejní 10. ročník, tak bude se tady čepovat, možná, že už je i naraženo, speciální pivo Cvokař, vyrobené jistým pivovarem speciálně pro tuto příležitost. Takže prosím pěkně, pivo Cvokař, tam, jak je obvykle občerstvení. Tak děkuji, co pečete. Já už se chystám na to pivo, protože je tam jenom jeden malý soudek, než tam něco ještě vypije. Takže děkujeme a hezky se bavte, jsme do 6 hodin a staroměšťáci, trvalky i letničky, tak sfocení ve 2 hodiny na schodišti za kostelem. Tak děkuji. Tak se dobře bavte, hezky, pozdraví.